Tradiční masopisní veselení, které končí tady na Voholém vrchu, kde se střetávají vlastně dvě až čtyři vesnice z okolí, takže Unitice, Roztoky a ty další fakt nevím. Je to pecka, je to tady takové Monsters University, bych to řekl. Každý prostě vypadá nějak. No a nesmím zapomenout taky Suchdol, že? Na masopustním veselení budou všichni čekat na medvěda, kterého tady asi budou evidentně zabíjet, no. Nevím, jestli se mi to podaří, nebo jestli medvěda ještě uvidím, tak se to zkusím natočit potom, možná později. Už nám dorazil medvěd, tak se ho zkusíme odchytit, se podívat na něho, co by dělal. OK. To je docela fail, že se mi odhalil. Jo. Čekal jsem větší stvůru. Jo, jo. Takže nakonec se medvěd zabíjet bude. Tak uvidíme. Tak přímo u ledního medvěda, ale jako na pohodu. Který snad bude zabit? Nevím. To je on. Odejít vlastně tady z tohle nadělení je docela problematické, protože se tady vytvořil takový taneční had, který je docela dlouhý a prostě vypadnout z něho nebude vůbec, ale vůbec jednoduché.
Tak sami posuďte. Půjdeme tudy? Nebo půjdeme tudy? Prostě všude je to samé.